Tak, teď tady máme náš videorozhovor se skautem. Dobrý den! Jak se vám? To není normální. Vy to odsuneme si někoho jiného? Dobrý den! Jak se vám líbí v našem skautském oddílu? Já moc vím! Ne, to není kývl, to není kývl. Měj se mnou to nebylo. Prosím vás, jak se vám to tady líbí? No, jakože ne, jako... No... Jak je dlouhý tento rozhovor? Prosím vás, to není šáhnu. Prosím vás, neotravujte, tady máme rozhovor. Jako je? Jo, jako pár minut. Aha. No tak s váma hodinu. Jo, dobrý den, vy jste normální lidi. Jak se vám líbí náš scout? Vůbec ne, pane. Dobře. Jo, jak se vám líbí náš bělský scout? Ne. Pro Českou televizi, zde na Vrbná, Republika Česká, já podvěřím. A to tady